Zdravím vás, kamarádi. Já se jmenuji Marek Chlíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat. Dneska bych se chtěl věnovat pár otázkám, kterým jsem se věnovat vůbec nechtěl, protože je považuji za zbytečný, ale oni evidentně tak zbyteční nejsou. A jedná se o určování severu nebo světových stran v přírodě s pomocí improvizovaných prostředků nebo technik. A chtěl bych se věnovat třem. A já bych s vámi chtěl podělit nějaké moje zkušenosti, nebo chtěl bych spíš vám říct, že z mýho pohledu ty techniky, ty metody nefungují. Hned tady třeba první strom, který je porostlej mechem. Říká se, že pokud chcete určit sever nebo severozápadní směr, tak si najdete víceméně osamělej strom a tam, kde je maximálně porostlej mechem, jestli to třeba můžeš trošičku i obejít, jako aby to bylo vidět, že skutečně jenom čistě z této jedné strany. Tam, kde je porostlej mechem, tak by měl ukazovat zhruba severní až severozápadní směr. A mělo by to být z toho důvodu, že ten vlastně jakoby z toho severu, z toho severozápadu přichází nejprudší vítr a je to takový nejvlhčejší a na tom stromě se potom nelíp drží ten mech. Já jsem dřív někdy si bavil všechny tyhle ty metody a poučky ověřovat, když jsem chodil s kompasem a vždycky, když jsem narazil na nějaký strom, třeba i osamělej nebo tak, tak jsem vzal prostě kompas a zkoušel jsem to měřit. A zapisoval jsem si to a ono přece jenom za pár měsíců už máte potom nějaký data, kde si různý ty odchylky nebo tak. A řekl bych, že zrovna třeba ten mech, ten byl takovej, dalo se říct, nejblíž tomu určení toho správného směru, ale ten rozptyl byl obrovský, jo? I tak jako sever bych tím neurčil ani náhodou. A ten mech je totiž daleko víc závislý, jak roste, na konkrétním prostředí. Pokud ten strom je někde v úžlabině, kde jsou nějaký převládající prostě směry větrů, nebo kde je nějaký převládající svít, kde je později stín dřív, záleží taky na konkrétních, prostě v Evropě to není všude stejný, že by ze severu foukal nejsilnější vítr nebo přinášel to nejvíc vláhy nebo tak. Tady úplně ideálně vidíte, že vlastně ten mech, že to závisí čistě na tom sklonu. Ta bříza je hodně skloněná, takže ta vlhkost, která na ní dopadá, tak je daná tím, že když prostě padá déšť, tak na tuto stranu se samozřejmě zachycuje daleko víc, než na tuto stranu, která je prostě chráněná před deštěm. Proto je tady ten mech. Z mýho pohledu mech, určování světových stran podle mechu nebo severu nebo severozápadu je absolutně neúčinný. Pojďme si ukázat něco dalšího. Další taková poučka se týká čerstvých pařezů, nebo víceméně pařezů, na kterých jsou čitelný ty letokruhy. A říká se, že v severním nebo severozápadním směru jsou ty letokruhy uší. Jsou víc na sebe nahuštěny, jestli to můžeš vzít, jako by to. A mělo by to být zase úplně ze stejného důvodu, jak jsem říkal, ten mech, že prostě z toho severu přichází větší chlad, větší vlhkost, silnější vítr, tak ten strom tam jakoby pomalej roste a tyhle kruhy jsou víc nahuštěny na sebe. Tady, když se podíváte, jestli to bude vidět na té kameře, tak my jsme přišli, ještě můžeš na mě, my jsme přišli z tamtoho směru, tam byla ta bříza a tam má ten mech obrácený tamtím směrem. A teď, když to vezmeš senka zpátky na ty letokruhy, tak nejvíc jsou nahuštěny tady, takže úplně na opačnou stranu, úplně nesmyslně na opačnou stranu. To ani není nějaký oproti tomu jinému určení směru nějaký rozptyl v nějakým dobrým rozmezí, to je prostě úplně na opačnou stranu. A když si všimnete toho stromu, toho pařezu, tak on má tady nějaký kořený, kterýma se maximálně drží vlastně, se ten strom držel v půdě. A tam, kde jsou ty kořeny, tak tam jsou ty letokruhy od sebe nejvíc rozestoupeny.
A tam, kde vlastně ten kořen není, tak je to nejvíc nahuštěný. Protože ten strom jakoby dorůstal tam, kde ho to nejlíp drží, tak tam on se snažil tu dřevní hmotu nejvíc tlačit. Takže to vůbec nemělo vliv na hustotu těch, letokruhů, nějaký to orientování v těch světových stranách. Daleko víc ten strom prostě se přizpůsobuje tomu svému místnímu prostředí, tomu místu, kde on je. A i jak jsem chodil prostě s buzolou a vždycky jsem si to na to položil a to. A dokonce i ty letokruhy jsou nahuštěny kolikrát na tom pařezu na několika stranách. Takže vyberte si, jo, to je takový těžký. Jdeme na další přírodní ukaz, který by měl ukazovat správně severní strany. Bacha. Lidi jsou občas dobytci a když jim uhyne zvíře, tak to občas jako vidíváme v lese, třeba ovečku vyhozenou nebo prostě tady jsme našli králíka, no. Není úplně dobrý se toho dotýkat, protože těm lidem to třeba zdechlo a nechcou si nějakou nemocí zasvinit doma toho hospodářství, jak to hodí do lesa. Takže toho se vůbec nedotýkat. Můžem. Další takový údajně spolehlivý ukazatele severního nebo severozápadního směru jsou mraveniště, nebo měly by být mraveniště. A jde o to, že člověk by si měl prohlídnout ten tvar toho mraveniště a v jižním směru, tam, kde nejvíc svítí sluníčko, tak by ten sklon měl být takový pozvolnější a v tom severozápadním, tom severním, odkud by měly přicházet ty studený větry a ten sníh a ta vlhkost, tak by měl být takový skosenější, aby se prostě to mraveniště nejvíc chránilo té zimě. Z mých zkušeností, co jsem se díval na mraveniště, tak ten tvar záleží na mnoha různých způsobech. O půl třetí tam přijedem. Tak jo, jsme domluveni. Těším se na to. Tak další je vyřešená. Ti mravenci to totiž stavijou podle těch místních podmínek. Stačí, aby někde v nějakém směru blízko byl nějaký větší strom, který to chrání, to mraveniště před nějakýma těma severníma větrama nebo tak. A už to mraveniště má úplně jiný sklon prostě, nebo aby někde byl nějaký větší kopec, který úplně mění mikroklima třeba v nějakém údolíčku nebo tak a to mraveniště vypadá úplně jinak. Stačí, aby přišlo nějaký zvíře, který má chuť na ty larvy, co jsou vevnitř ty vajíčka a trošku to rozhrabalo a vyžralo a tím mravenci jak to dostavilo a už potom zase to má takový nepravidelný tvar a různě takový to. Ty mraveniště jsou taky velice spolehlivý. Taky jsem si to psal, brával jsem si buzolu, jednak vůbec rozpoznat nějaký takový ideální tvar, jak se kreslí v těch příručkách, tak málo který mraveniště to má. A jednak víc to záleží na tom mikroklimatu, který je několik desítek metrů kolem toho mraveniště, než aby to mělo souvislost s tím skutečně ze severem, ze západem nebo tak. Ani tohle se mi neosvědčilo, ani nějakým rozumným rozmezí, že by to prostě ukázalo třeba na sever nebo na jih. Jediný tyhle ty tři věci, mech, pařezí, jakoby ty letokruhy, ani ty mraveniště, ty vám nedoporučuji vůbec ani zkoušet, pokud na tom záleží nějaký váš pochod, že se máte někde prostě vydat nebo tak. Jediný, co mě funguje, chtěl jsem ještě uvést jako takový další příklad, tak jsou kostely, křesťanský kostely, tak ty se stavěly tak, aby byl oltář orientovaný směrem na východ a hlavní vchod vlastně by měl ukazovat na západ. Jenomže taky to není úplně pravda, pokud se tím chcete řídit jakoby směrem, abyste si tím určovali ty světové strany. Protože v určitém období na to kašlali úplně a stavěli to tak, jak jim to vyšlo, myslím, že v baroku. A
kdo z vás umí určit, který je starý kostel, který bude teda orientovaný v tým jihozápadním směru, anebo který ne. Chcete na to stavit, vsadit třeba 100 km pochodu, když se potřebujete někam dostat, nebo tak, nebo na nějakým raveniště, nebo to. Mně jde o to, pokud se potřebujete dostat jenom z lesa někde do města, tak v podstatě jakýmkoliv směrem, kde půjdete, tak dřív nebo později narazíte na nějakou silnici nebo na nějakou vesničku. Ale pokud máte určovat směr a chcete zůstat třeba skrytí někde za války nebo tak a skutečně potřebujete dojít 300 km nebo 100 km někam a nevíte vůbec, na který směr se vydat, tak orientovat se podle takovýchto věcí je nesmysl a bude vás to stát hodně sil. Jediné dvě věci, které fungují v přírodě, tak je sluníčko a hvězdy. Ty prostě nelžou. Když sluníčko, kde vychází sluníčko? Vychází na východě. Kde zapadá sluníčko? Na západě. Pokud si nejste jistí směrem, tak je dobrý si počkat, prostě, než se začne rozednívat, nebo než přijde západ slunce. Je to třeba půl dne. Uděláte si zatím jinou prácu, rozmyslíte si cestu, rozplánujete si to, ale potom víte, kterým směrem se vydat. Ono samozřejmě, sluníčko nevychází přesně na východě, ani nezapadá přesně na západě. Tohle platí jenom dvakrát v roce při jarní a podzimní rovnodennosti. Je to pak trošičku vychylený, ale pro ten hrubý směr to úplně stačí. Když potřebujete se vydat přes den, určit ten směr, tak je dobrý si pamatovat, že každou hodinu se sluníčko na obloze pohne zhruba o 15 stupňů. Někdo, pokud si umíte určit jakoby ten stupňový směr, umíte si od toho odvodit od té okamžité pozice slunce, potom třeba zpětně, kde je teda ten východ nebo tak, tak můžete to použít vlastně k určení toho východu nebo západu. A pokud ne, tak si počkejte na ráno nebo na večer, až to sluníčko zapadne nebo to. Ještě daleko přesnější, pokud máte jasnou oblohu, tak večer, samozřejmě v noci vyjdou hvězdy. Podle polárky, polárku snad umíte najít, tak podle polárky si určíte sever úplně luxusně, úplně přesně. Pokud si to umíte určit podle jiných hvězd, tím líp pro vás. To jsou jediné dvě věci, které bych podle přírodních ukazů doporučil, jak určit směr, sluníčko a hvězdy. Ještě funguje. Teď nevím, jestli jsem si ten obrázek vzal sebou. Samozřejmě, pokud máte hodinky, tak máte i kompas. Jsou lidi, kteří prostě, když nepotřebují vyloženě přesný směr na nějaký jednotky stupňů, tak nenosí ho kompas a určují to podle sluníčka a podle hodinek. Já jsem si tady pro vás vytiskl takovej, jestli to bude teda vidět, jestli třeba klidně půjdeš blíž nebo to. Toto je vlastně ciferník hodinek a funguje to tak. Malou ručičku namíříte na sluníčko, tam, kde bude sluníčko, a vytvoří vám to úhel mezi 12 a mezi vlastně tou malou ručičkou, která míří na sluníčko. A polovina toho úhlu je jihoseverní nebo severojižní směr. Ono je to poměrně dobře vidět na tom obrázku. Malou ručičku namířit na sluníčko a úhel mezi malou ručičkou a 12, tak jeho polovina je severojižní směr. Tohle nikdy nesklame. Když tak na tom ciferníku je lepší si to sundat z ruky a vlastně si ten úhel potom rozdělit nějakou větvičkou a ta potom ukazuje tam, kam potřebujete jít. To je další taková vysoce přesná věc, kterou vám třeba doporučuji použít, když nemáte ten kompas. Kamarádi, tohle video zase není natočený na nějakou hádku. Třeba to někomu z vás funguje, ty mraveniště a ty mechy a tak. Chtěl jsem vám říct jenom ty svoje zkušenosti z té přírody a konečně na to jakoby odpovědět na tyhle ty otázky, protože zvlášť od těch mladých kluků, kteří prostě dostanou pod stromeček nebo na narození nějakou příručku a tam se to omilá pořád dokola, jo? Mechy, mraveniště, letokruhy na pařezech nebo tak a ptají se mě na to, co je z toho nejpřesnější. Řekl jsem svůj názor tady do toho videa. Od teďka už, když se mě na to bude někdo ptát, tak budu dávat jenom odkaz na tohleto video, ať si prostě ten můj názor pustí. A vás ostatní bych chtěl poprosit, nebojte se a vyjádřete se pod video nebo do diskuzního fóra, na který vám tady dám odkaz.
vyjádřete se, jaký máte vyzkušenosti. Jestli vám to funguje a kecám hlouposti a vám to prostě z nějakého důvodu funguje, klidně mi to tam napište. Jestli jste to zkoušeli a nefunguje vám to, tak mě prosím vás podpořte a taky to potvrďte. Ale hlavně se ozvěte, nebojte se, diskutujte. Kamarádi, děkuji vám, že jste mě poslouchali, mějte se a ať se daří. Můj kamaráde, budeš-li mě chtít podpořit, navštiv prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz nebo www.smrtihlav.cz. Předem moc díky a sleduj můj kanál. Další video chystám už brzy.